Ahoj, já jsem tu nová a jmenuji se Gekoni. A Gekoni jsou jako v realitě mý mazlíčci a hrozně je mám ráda a prostě hlavně budeme stravit videem třeba s nima. A jsou hrozně milí. Tenhle ten umí víc lovit a jmenuje se Catnap. Asi hodně lidí Catnapa znají z nějakých videí a písniček a z her. A já jsem si je pojmenovala podle mých nejoblíbenějších postav. Tak tohle je Catnap a tady ten je Dog Day. Oni Dog Day a Catnap jsou kluci, ale tyhle jsou zrovna holky a jsou milí. A Dog Day se před chvilkou i svlíkl, tak jsme mu pomohli. Možná tady kouká ještě trošku z čumáčku. By se dalo říct, že tam má kus kůži a tady je zrovna jeho kůže. My jsme to trhali tak trošku po kouskách, ale jinak to takhle nemají. Oni jinak se slíkají v pohodě. Dog Day, pojď sem. Jsou to milí zvířátka, krásně loví, jsou to masožravci, vůbec zeleninu a ovoce nejí. A prostě jsou hodně docela inteligentní a prostě jsou hrozně potichý a prostě tak. Počkej. A tady můžete vidět spolu a je to prostě roztomilé a jsou hrozně hodní a tady má kámoška Pětka. Ahoj. A sebe nemůžu ukázat, protože zatím budu utajena a prostě tak. Zrovna byla má kámoška je u mě a vytáhli jsme si Gekony z terárka. Můžu vám ukázat terárko. Je vážně pěkný a prostě mají tu i hromadu cvrčků a to je i někdy docela problém. Tady jeden a tamhle v kosu jsou další. A jsou mega hodný a prostě tady mají to krmivo. A jsou i hrozně roztomilí a prostě můžeš je položit. A se nebojí tak. Dog Day se víc bojí a Catnap jako tak moc ne, ale zase nemusí jíst asi tak. Můžou bez jídla vydržet asi tak 4 nebo 3 dny. Ježiši, tam jí nelez. Kam jí to lezeš? Já jim postavila tohle, aby si tu mohli jako někdy projít a nemuseli být pořád zavřený. V tom je to trošku, jako by se dalo říct, taková herna, ale když se jim zhasne lampa, tak zase, když vylezou ven z terárka, tak oni se budou vyhřívat na naší ruce a asi teďka je budeme dávat zpátky, že jo, tu otevřeš okýnko. Ne, to druhý, prosím. A prostě už je tam pomalu půjdeme dávat. Pojď ty. Můžu něco říct? Jo. A když tady Verča bude mít hodně lajků, tak asi uděláme s Gekončíkama Squid Game. Aha, to hrozně Bětka chce natočit a prostě tak jsme se domluvili, až vážně bude mít hrozně peněz a těch lajků, že možná to půjdeme udělat a bude to docela prasný vyrábět. Tak zatím ahoj a chtěla jsem vám jenom ukázat Gekony. Tak ahoj.